Betlémy v Betlémské kapli. To je výstava, při které si naplno užijete kouzlo vánočních svátků. Každý rok má ta výstava nějaké téma, ale to jsme šli na Hravé Vánoce, to je základní název této výstavy. To znamená, že vedle betlémů ze všech možných materiálů a různého provedení od různých tvůrců, tak tady uvidí to, co patří k hravým Vánocům. Hravé Vánoce to znamená dárky a jsou to hračky. Na výstavě tak uvidíte repliky starých hraček, lidové hračky nebo originální kuličkopát a třeba i louskáček na ořechy poháněný mlýnským kolem. Hlavní jsou ale samozřejmě betlémy. My vystavujeme, jak já říkám, současnou lidovou betlemářskou tvorbu a to počínaje dětma z mateřských školek, lidových školích umění nebo ze škol přes různé lidové tvůrce až po významné umělce. Na výstavě najdete betlémy z nejrůznějších materiálů. Kratší by bylo říct, co nemáme. Nemáme betlém z uhlí, ze zlata, ze stříbra a z diamantu. Ze všech ostatních materiálů tady betlém máme. A tak kromě klasických vyřezávaných betlémů najdete třeba betlém z perníku, kůže, těsta, ale třeba i lega. Originálem je pak eskimácký betlém. Prezentují se zde i řemeslníci, například skláři a řezbáři. Já tady předvádím výrobu skleněných figurek. To je vlastně taková jakoby tradiční záležitost Jizerských hor, po případě Železného Brodu. S Vánocema, vlastně, co se sklářství týká, tak jsou to vlastně hlavně vánoční ozdoby, což je jakoby malinko jiná technika, taky se samozřejmě to sklo zpracovává nad ohněm. My tady s kolegou převádíme řezbářskou práci, no tak složitý. Je to hlavně o trpělivosti, o čase. Když tady mám hlavu na loutku, tady mám rozdělanou loutku, takže bude hlava loutky, no, ještě takový polotovar. Výstavu v Betlémské kapli můžete navštívit až do 2. ledna 2019.